Já bych si tady vzal jenom s dovolením takovou desetiminutovku krátkou, protože si myslím, že moje místo je být tou faninkou 13-letou, jak mě nazýval jeden pán na webu, Pierovou, nekritickou obdivovatelkou, takovou už fetišistkou skoro. Tak já se k tomu klidně přiznávám, jestli to tak jako někdo vidí, tak klidně. Čím dál víc knihkupců se na nás obrací, že by chtěli prodávat ty knihy u sebe, je tak, protože to je na kameru, tak využívám toho, že se ozvat můžou na nás a rádi zazásobujeme. Čím menší knihkupectví a příjemnější, tím líp. Tím radši s nima spolupracujeme. Takže já bych chtěl jenom upozornit na to, že knihy, které Pier píše, tak když byste se tak jako probrali těma přednáškama zpětně, zjistili byste, že před nima často varuju a že říkám, že jsou hrozný a že to často je utrpení a podobně. Což je super, protože když se protrpěl Pier tím, když to psal, tak to je jedna stránka věci, ale dneska se budu zabývat tím, že vám budu říkat, co je na těch knihách zábavného. A vezmu si hlavně na paškál Ignora, takže se omlouvám, že dneska po cestě řeknu jenom to, že to je rychlá novela, čtivá jako pohádka. To vám musí stačit, je to barevný, zase mě někdo stlumil. Je to barevný a je to pěkný. Dneska jsme si dokonce říkali s Pierem, že by mohla být přednáška na téma pohádek. My jsme si tak říkali právě, že bychom se ponořili do toho tématu pohádek, že by Pier mohl začít vysvětlovat, jak v těch pohádkách hrají funkci ty archetypy, a mně se cesta jeví jako jedna z takových nádherných pohádek, protože co jsem se bavil s lidma, tak jsem až úplně překvapený, co v tom všechno našli. Že to je vlastně poměrně barvitý příběh a čte se velmi dobře, každý ho snadno přečte, ale ty příběhy, které slyším jako zpětnou vazbu, jsou různorodý. Pak je tady psychologie souhlasu, která je neuvěřitelná v tom, že vy se konečně máte šanci dozvědět, co to znamená, když někdo trpí bludem a že nemá smysl mu to rovnou na místě vyvracet a podobně. Co to znamená, když skutečně člověk propadne nějaký představě a tak dále. Jsou tam vlastně ty pojmy uvedeny na pravou míru a myslím si, že je to kniha, která by měla být takovou tou součástí, když nevím, otevřu a něco se tam dovím. Ale je jedno, co nevíte. To je jedno. To jenom otevřete a já to takhle mám. A to samé já už dělám teď s Ignorem, když už jsem si ho několikrát přečetl, tak já už teď, když lezu do té vany, tak já ho někde otevřu. A dneska jsem si strašně moc přál, protože už jsou tam ilustrace, tak jsem si moc přál si to otevřít tam, kde jsou dveře. Tam, kde jsou takové dveře, živý dveře s takovým obličejem krásným. A skutečně se mi to podařilo, což jsem ze začátku nevěděl, ale byly o dvě stránky dál. A já jsem si říkal, když jsem se začetl dneska s těma svíčkama, už to jinak nedělám, než se svíčkama v té vaně, protože to umělé osvětlení mě nějak nesedělo a musel jsem i mokrej dneska vylézt zase pro ty svíčky. Prostě to nefunguje. Tak jsem si říkal, že dneska vás pozvu trošku do té tajuplnosti toho Ignora a ukážu vám ty místa, které napřed ze začátku nám budou připadat takový, že se fakt uvažuje moc o vesmíru, ale potom najednou se vlastně dobereme toho, že ten Ignor je co stránka, to perla, nebo víc perel dokonce, ale hlavně, že ten Ignor je vlastně vtipný. Jenže já jsem si taky uvědomil, že ta vtipnost těch věcí, které se tam odehrávají, se odhalí až ve chvíli, kdy ty věci alespoň nějakým způsobem máte aspoň trošku projítý, že už to máte v tom životě aspoň trošku za sebou a můžete si připadat konečně legrační v tom, co v životě děláte, v co věříte, čím trpíte a podobně. Ještě jsem si dneska uvědomil, jak je ta mládež dnešní už mnohem uvolněnější, než jsme byli my, když jsme museli prožívat s našima babičkama ty jejich dramata, a spousta lidí na to věří ještě dneska. A já jsem si vlastně vzpomněl na takový vtip, když jsme byli dneska v sauně, jak vlastně i ta mládež i k těm církevním věcem už přistupuje fakt s rezervou, už mají určitý odstup.
a ten odstup je právě potřeba i k tomu ignorovi. Napřed se v něm vymáchat a potom vlastně ho vidět z toho odstupu. Já vám řeknu ten vtip, jenom takový, on je takový blbej, ale vlastně je velmi, velmi něčím takový něžný. Je vysílání nějakého rádia náboženského, kde se baví o tom, jak to vypadalo v té rajské zahradě, jak se tam žilo a tak dále, co se tam všechno dělo, Hád, Eva a podobně. A byly tam nějaké dotazy od posluchačů. A všechno probíhalo normálně a najednou zavolal takový mladý týpek a říká, prosím vás, můžu se zeptat, mě by zajímalo, víte, jak to tam to prostředí, můžu se zeptat na to prostředí? Určitě, určitě, prostředí samozřejmě, to zajímá každýho, jak se tam žilo. Tak já bych se zeptal na tu přírodu, byly tam všechny rostliny, tak jak to živočichové, všechno tak, jak to bylo tady? On říká, ano, v ráji bylo všechno, takže všechno to vypadalo podobně. Aha, takže to tam rostla i tráva teda a mohlo se tam prostě hulit a všechno a nic nebyl problém, jo? No to pravděpodobně, když všechno, tak asi všechno, že jo? Aha, takže to tam byly i lysohlávky. No, tak když říkáme všechno, tak tam určitě byly i lysohlávky. Jo, tak teď tomu rozumím, teď je to už v pořádku, to by vysvětlovalo toho mluvícího hada. A to se mi strašně líbí, že ty mladí už to zkoumají z úplně jiný roviny, jo? A já jsem se právě přistihnul, že i toho ignora už konečně beru z jiného úhlu. Já jsem si udělal pár takových kopií stráneček, když jsem si je četl, abych si na ně mohl čárat. A když jsem si to ještě v sauně dneska četl, tak mi to ignor. Pěr mi to sebral, takhle ty papíry nějaký, kousek po kousku. Začal to číst, začal se hrozně bavit a říká, já si to budu muset přečíst znovu. Znovu to udělal tu chybu, znovu to bude. Já vám tady jenom tak lehce budu číst, aby jsme se do něčeho ponořili a pak už se pustíme do toho Egypta. Já jsem tím ignorem tak nadšený, protože on dostal ty obrázky. To už asi víte, to jsme už vlastně avizovali hodně. Dlouho se na ignora čekalo a obrázky jsou fenomenální. Takže já ty obrázky tady mám i skopírovaný nějaký, takže je tady nechám potom ležet. Do ignora si nahlédněte a ty obrázky jsou opravdu ukrutný. To je něco tak, to je tak čistá práce. Takže já jsem se dostal na kapitolu Ignorova smrt. Ignor leží na svém lůžku a ještě i zbývající síly jej opouštějí. Dávno již ztratil přehled o tom, jak dlouho hladoví. To je jenom na ukázku toho. Ignor se rozhodl, že bude hladovět, až prostě umře, odejde z tohohle světa. Budu vynechávat kousky v tom, jo, aby jsme se tady neponořili někam. Jak ale řídit, chtěl vlastně se dobrat toho, jak ten svět je řízený, jak to funguje. Jak ale řídit svět, který obývá tak málo lidí, s nimiž lze navázat vůbec nějaký, než kvůli dokonce konstruktivní dialog. Tím trpí každý, kdo přijde na úřad, že jo, například, se domlouvat, zkusit. Krom sebe sama zatím ignor nikoho takového nepotkal a přitom absolvoval bezpočet pokusů. Ať tak či onak, ignor tuší správně, že na onom světě není pro alibismus žádný prostor. Dospěl k názoru, že jeho ozdravné působení účinkuje nejlépe za jeho nepřítomnosti. Tomu jsme se museli smát, protože když se totiž pokouší intervenovat, je vše mnohem horší. Navíc nikdo vědomě nepřikládá žádný význam jeho výzvám, aby se lidé civilizačních výhod buď vzdali, nebo natolik zdokonalili technický aparát, že nebudou zbytečně škodit životnímu prostředí. Už se tady dostáváme někam do hloubky. Ignor právě řešil tohleto dilema. Svět, do kterého se dostal, který začal vidět, ho nebavil, chtěl z něho utíct, umřít, ale zjistil, že to nebude tak jednoduchý. Navíc na všech cestách, kudy chodil po městě, ho pronásledoval ostřelovač. Všudy přítomný. Každý, kdo s ním měl v tramvaji, byl potenciální nějaký vrah, který mě usiloval o život, že jo, a podobně. Tady já přeskočím spoustu věcí. Mám tady nádherný obrázky právě těch dveří. A já jenom chci říct, že třeba ignor, jak se pohyboval v tom novém světě svým, prožíval právě to drama a nechtěl nic mít společného s tím drancováním, s tou civilizací, která se vlastně tady jenom trápí a hraje si na nějakou ochranu životního prostředí, tak on vlastně bloudil po městě a hledal les, jo, který nemohl najít. Že jo. Pořád se divil, kde ten les jako je, ale pořád se motal po Praze někde. Pak se mi líbila taková věc, že
V daném rozpoložení sil byl již velmi blízko opravdovému zániku, to znamená ztrátě duše, dokonce bez jakékoliv faustovské výhody. Tady já jsem se strašně bavil, protože většina lidí se vždycky dohodne s nějakým faustem, s nějakým ďáblem, s nějakým čertem, se zaměstnavatelem, s kýmkoliv, upíše se někam, získá tím výhodu a ztratí duši, ale aspoň má nějakou výhodu. Tady ten Ignor, ten šel fakt jako na drsno. Ten prostě žádnou výhodu nezískal a rovnou prostě už mu hrozila ta ztráta duše. To se mi strašně líbí. A v tu chvíli právě se potom začaly teprve dít věci, až Ignor vlastně došel až k tomu, že už není jinýho zbytí, než se obrátit na tu pomoc dovnitř do sebe. Že? O tom celá ta kniha vlastně víceméně je. Získal zaměstnání, ale nestal se dětským člověkem, který vyžaduje doživotní péči nějaké, nejlépe státní instituce, aby mohl nerušeně setrvávat v embryonálním stavu. Vytahuju takový ty drsné věty, kterýma nás tady úplně přesně popisuje, jak to tady máme. Zůstáváme v embryonálním dětském stavu, schovaní v nějaké instituci, kde nemusíme řešit, co má a nemá smysl, tam je to předem daný. Moc se mi to líbilo. Začaly postupně v něm převažovat nějaké pozitivní změny, zrychlování většiny činností se zastavilo, některé dokonce zcela zmizely, nejvíce jej nakonec pronásledovalo již jen poměrně neškodné mnutí prstů. Ostatní lidé postupně přestali u sebe nosit střelné zbraně. Aspoň se dalo počítat s tím, že je nemají úplně všichni. Odstřelovač se patrně zaměřil na nějaký jiný cíl. Je vidět, já vždycky vytahuji jenom takové momenty, aby jsme se vlastně dostali k tomu momentu, kdy Ignor konečně z toho svého takového, já tomu říkám, průserového stavu, kdy nebyl schopen se s nikým rozumně ani domluvit, ani se vlastně účastnit nějakého procesu pracovního, někde se nechat zaměstnat, to už vůbec ne. A pak se nechal zaměstnat v sodovkárně, poté, co nějaká kamarádka ho oholila, vykoupala, oblíkla ho do nažehlených montérek a skutečně dostal práci, tenhle ten asociál, tak konečně začal dělat nějakého vrátného a chtěl na strop vrátnice, přemýšlel o tom, jestli by se na strop vrátnice dalo vyrýt patero, který se mu zjevilo v jeho životě, protože ono považoval za poměrně důležité. Patero je právě v tom Ignorovi. Několikrát jsme ho zmiňovali, takže vás s tím nebudu obtěžovat. A pak dál uvažoval. Už pracoval na té vrátnici, ale s těma kolegama si tam nikdy moc nesedl. Všimněte si, že tady popisujeme knížku, která je na jednu stranu strašně dramatická, někam nás uvádí do nějakých vlastně fakt velmi těžkých psychických stavů, ale na druhou stranu je to proces, kterým, když si projdeme, tak nás to osvobodí od těch všech rolí, které hrajeme, a podle mě se s tím každý setkáváme, každý jenom z jiné stránky. Tady je to vzato do extrému. A tady vám přečtu takový odstavec, nerad bych vás tím jako nějak nudil, ale musím. Cítil, že by si jeho spolupracovníci mohli začít připadat poněkud nepatřičně, kdyby byli konfrontováni s hlubokou moudrostí patera. Proto to tam nevyril na ten strop. Cítil to docela správně. Jeho kolegové byli opravdu značně udiveni Ignorovou osobou. Nechápali, proč si na nic nestěžuje. Fakt tady už musíte Ignora milovat v tuhle tu chvíli. Připadalo jim, že projevuje jen malý smysl pro kolektiv. Jeden z předáků k němu dokonce držel rozleklou řeč o tom, že pokud bude takto očividně se vším spokojen, ohrožuje jejich společnou bezpečnost, protože zaměstnavatel pochopitelně přitvrdí, jestliže si jeho zaměstnanci na nic nestěžují. Začne mu totiž připadat, že je k ním příliš schovývavý a žádný zaměstnavatel není klidný, jestliže jsou jeho zaměstnanci tak očividně spokojeni. Proto je nutné neustále vést válku s tupým zaměstnavatelem. Ignor co si namítl o omezenosti zaměstnanců, ale natuplý strážný dál vedl svou řeč tak dlouho, až Ignor pocítil touhu odloupnout jej jako tapetu ze svého zorného pole. Nakonec tuto touhu alespoň náhradně realizoval tak, že se zdvihl z hlídacího křesla a odešel pryč. Strážný z toho chtěl cosi vyvozovat o opuštění stanoviště, ale Ignor se celkem ducha přítomně bránil tím, že stanoviště je přece nejlépe střeženo, jestliže je hlídá samotný předák strážných.
Takže humor tam nechybí, i když je takový skrytej, takovej, který jsem třeba pochopil na popáté až jsem to opravdu uviděl. A v podstatě, já to asi vynechám, ten zbytek. To by bylo lepší, přesně tak. Tak. Já jsem vám chtěl jenom dát ochutnat z toho, co se v tom Ignorovi může dít a že to má přesahy na všechny možné strany a že to vlastně je velmi vtipný román, ale až se tím protrpíte vlastně. Možná je tady někdo, kdo už trpět nepotřebuje a rovnou to pro něj bude vtipný. A ještě poslední věc, která tam je nádherně popsaná v tom Ignorovi, on ten chlapík vždycky věděl, že tenhle ten svět, který my tady pozorujeme, je vlastně taková hodně iluze. A on vždycky, když byl v těch svých stavech, kdy opravdu nějakým způsobem vypadá to, že hodně komunikoval s tím božstvím a zároveň s tím svým vnitrem, tak viděl, že to, co se tady děje, je jenom umělé, stvořený svět z těch androidů a spousty lidí, kteří jsou téměř bezduchý. Takže si to představoval tak, že tady je všude nalepená taková tapeta, za kterou vlastně je ten opravdový svět a on tu tapetu prostě každou chvíli hledal. Takže on třeba, když šel po ulici, tak se tam začal tak jako podivně chovat a něco tam začal, zkoušel tam někde hledat a paní na něj koukala a chtěla vědět, co se děje a on jí říká, že hledá jenom, kde se ta tapeta odchlipuje. Jo. Takže i pro tu stařenku vlastně byl poměrně složitý a to měla snahu s ním navázat nějaký kontakt. A tady je ten poslední odstavec, který vám přečtu, který právě ukazuje to, jakým způsobem on pracoval s tím kazatelem svým. Takže jednou, když se Ignor zahleděl do stropu vrátnice, aby se opět poohlédl po odchlíplém růžku, ten hledal neustále asi, promluvil k němu nečekaně kazatel a říká, jedině člověk a delfín, ať už to znamená cokoliv, mají ve své moci dávat své přátelství nezištně a tak se vymanit z tíže daností tohoto světa. Mezi člověkem a ropou je mnoho rovnítek a přece je na tom člověk aspoň potenciálně o mnoho lépe nežli ropa. Zatím jí však podléhá na celé čáře. Jde především o to nepodlehnout ropě. Tečka, milý Ignore. Nemusíš hledat odchlíplý růžek. Je to zbytečné. Sám jsem to přilepoval. Tak proto to tak dobře drží. Takže se tím musíme nějakým způsobem protrpět postupně sami. Takže tady jsem udělal takový fakt chabej pokus. Jo? Je to o Ignorovi cokoliv říkat, je hodně složitý. Už já jediný, co kdo o tom vždycky zajímavýho říká, je stejně Pierre. A tam vždycky koukám na to, jak hluboká ta myšlenka ještě je. I když já už jsem si myslel, že už jsem ji porozuměl, tak ona má zase se to odchlípne a zase se dá jít dál. Takže takový chabý pokus o to, abych nějakým způsobem přiblížil tuhle tu famózní knížku, když už dostala ty nádherné kresby a když už je tady zase mezi námi ta kniha, když půl roku chyběla. Tak kdybyste měli chuť si projít něco takového, vlastně na půl šíleného, takovýhle román, který vznikal 13 let a vlastně vzniká postupně dál díky těm kresbám, tak bych vám přál, aby vám udělal radost. Takže to je ode mě dneska všechno. Já bych chtěl předat slovo Pierrovi. Bude tady jenom malinká přestávečka, než nás přestrojí ohledně portu. Jo? Děkuju za pozornost. Tak, dobrý večer. Já nevím, skoro bych se měl omluvit za reklamní okénko. Ale proč bych se omlouval já, že když ho tam dával Milan? Já jenom jsem si přitom vzpomněl, že teďka nedávno mě oslovil jeden režisér, který říkal, že by o tom Ignorovi, nebo že na základě Ignora by chtěl natočit film a opravdu musím říct, že jsem napnutej, jak to dopadne, že si to vůbec nedovedu představit. Jo? A fakt jako docela mě to, já nevím, jestli vůbec někdo je tady, kdo tu knihu někdy zkoušel číst, ale ten chlap to čet. Ten režisér to čet, jo, a přesto říká, že by chtěl o to, jako na základě tomhle natočit něco, fakt nevím co, a ani vůbec nevím jak, a hrozně se na to těším, i kdyby to mělo dopadnout jenom jako rozhovor na konci, kterýho si řekneme, že to nejde. Protože si myslím, že to nejde, ale třeba on přijde na něco, proč to jde, ale my jsme dneska
se tady sešli z mýho pohledu z velmi zvláštního důvodu. Aspoň já to takhle vnímám. Já mám seznam témat, který mě připadají momentálně jako podstatný, a když jsme mluvili tady s panem ředitelem tohle hotelu, mám dojem, že jsem tady po třetí nebo po čtvrtý, a on se ptal, jaký téma bych nabídnul, tak jsem mu poslal takový seznam témat, který se mi zdají, neříkám, že jenom aktuální, ale možná i zajímavý a možná i přínosný. Tak mě určitě nenapadlo, že on si vybere teda starý Egypt. Ale on si ho vybral. Řekl prostě, tak přijďte do Kolína a vyprávějte o starém Egyptě. No, tak říkám, tak jo, tak to je skvělý. To ani nevíte, s jakou chutí se chopím tohohle tématu. Horší je, já když jsem učil ve škole, tak jsem se Egyptu věnoval většinou 5-6 přednášek, než jsme vůbec získali hrubou představu o tom, co Egypt jako může vůbec znamenat. A nadchnul mě Milan, když jsme sedli do auta, vyrazili jsme sem, a on říkal, hele, já jsem mluvil s jednou kamarádkou, a ona mi říká, jako Pierre chce v tom Kolíně jako mluvit o Egyptě? No, a v Egyptě měli psychologii? To mě nadchlo, úplně jsem byl nadšený jako z té představy toho jako naprostého nepochopení toho, co vlastně může znamenat psychologie. Jo. Spousta lidí zřejmě má tu představu, že jako, já ani nevím, jakou mají představu, jo. Občas přijdou, něco mi o tom povídají, jako většinou se mi z toho kroutí palce u nohou, protože jako psychologie vlastně znamená, jako jak vyzrát buď na druhého člověka, nebo na šéfa, nebo na ten systém, nebo na manželku, jo? Nebo na děti. Prosím vás, můžete něco udělat s našima dětma? Vůbec nás neposlouchají. To je představa, jako, co to je psychologie. Jo? Tak já bych jenom chtěl říct to, co se domnívám, že snad je aspoň trochu zřejmý. Z mýho pohledu psychologie je snaha pochopit kořeny naší duše. A samozřejmě, nebo mimo jiný, jo, psychologie je samozřejmě jako mnohem širší, ale toto je jedna z hlavních motivací, proč vůbec člověk uvažuje o psychologii. A nedávno mě dost nadchnul jeden můj klient, který mi řekl, myslíte si, že psychologie a filozofie spolu nějak souvisí? Že nám ve škole říkali, prosím vás, tohle není žádná filozofie, tohle je psychologie, jo. Pak jsem se dozvěděl, že vlastně psychologie znamená v podstatě filozofie zbavená etických závazků. V podstatě, jo? Jde o to, aby to bylo pragmatický. To, vracím se k tomu, co jsem řekl předtím. To znamená, že psycholog například sleduje politiky, za to je dobře placený, a tomu, kdo ho platí, pak řekne, tamhle ten se dá zlomit. To je ten hlas, který potřebujete. Jo? A on přejde na tu druhou stranu, když mu dobře zaplatíte. No, takže to samozřejmě já takhle úplně nevnímám a spíš jsem skutečně toho názoru, že pokud chceme vůbec porozumět nějak psychologii, pak skutečně musíme aspoň trochu zkoumat filozofii, a pokud chceme porozumět současné duši moderního člověka, tak nám opravdu nezbyde, než se podívat někam do té historie a například se zeptat, jestli ten Egypt v něčem není aktuální i pro dnešní svět. A tak jsem, když jsem hledal klíč pro to, kudy bych šel, jak se tím výkladem toho dnešního večera, tak bych vás na to radši dopředu upozornil. Budu se snažit ukázat některé aspekty Egypta, protože zdaleka není možný ukázat jich ani zlomek. Ale spíš se budu snažit ukázat paralely, který ten egyptský člověk jak si asi prožíval a který prožíváme my. A jestli náhodou tam není něco, jak si buď zrcadlově obráceně, nebo zvláštně zkresleně, nebo destruovaně, a nebo jestli opravdu tam není taky něco, co můžeme mít s tím člověkem společného. V první řadě
Bych asi musel konstatovat, že ten jeden z nejpodstatnějších rozdílů mezi egyptskou civilizací a kulturou, protože na rozdíl od nás, Egypt ještě byl kulturou, my už jsme jenom civilizace. Když bychom se ptali na ten rozdíl, tak můžu říct, že jako civilizace v podstatě znamená zaměření na určitý fyzický pohodlí pouze, zatímco kultura je ještě zaměřená na právě něco duševního nebo duchovního. To znamená kultivaci duše nebo kultivaci ducha. Samozřejmě, že když se dneska díváme na náš svět, tak když hledáte nebo hledáme, co kultivuje náš svět, já to musím říct hrozně, jo. Nedávno jsem svoje děti vzal do kina a můj 10letý syn mi řekl, koupíš nám popcorn? A já jsem řekl, ne. A měl jsem dobrý pocit, že svýho syna 10letýho aspoň v náznaku poučuju o tom, jaký je rozdíl mezi civilizací a kulturou, ale můj syn, vedle kterého seděli ty jiný děti s těma kýblema plnýma popcornů, který tam takhle házeli kolem sebe, a protože pak přišla paní uklizečka, ta to prostě vyluxovala, tak on to samozřejmě nechápal. Já věřím, že až mu bude 50, že třeba mu to jako docvakne, že tam rozdíl je. Proto to říkám. Obávám se, že my už jsme jen civilizace, jo, která pouze, jak si, jestli něco kultivujeme, tak je to pohodlí konzumu. Pohodlí konzumu. Jo. Zatímco Egypt je opravdu prastará kultura, která taky rozvíjí civilizaci, pro nás samozřejmě fascinující, ale ještě pořád ta hlavní pozornost a ten hlavní směr byl zaměřený vlastně na ducha a na duchovní věci, to znamená na věci, které se týkají buď posmrtného života, anebo světa neviditelného. Nikoli připoutanost k tomuto materiálnímu světu. Možná by stálo za to, ještě než se do toho pustíme, připomenout, že vůbec tyhle ty civilizace, které vznikají, aspoň pro nás, začínají být viditelné, jsou to vlastně neolitické civilizace, a vznikají někdy mezi 4. tisíciletím před Kristem. Vyvíjejí se zhruba 10 000 let od té chvíle, kdy člověk vlastně začal uvažovat o tom, mně se moc líbí ta kniha Ishmael od Daniela Kvína, kde ten autor říká, několik milionů let jsme tady žili a zdálo se nám, že tak jako všechny bytosti, tak i člověk patří tomuto světu. Patří do něj, je součástí tohoto světa. A zhruba před 10 000 let najednou někoho napadlo, velmi bych u toho chtěl být, že to může být jinak. Že ten svět vlastně patří tomu člověku. Že to není tak, že člověk patří světu, tak jako zvíře, tak jako rostlina. Ale vlastně ten člověk je jako takovej jiný, je výjimečný. A v podstatě mu ten svět patří. A známky této aktivity můžeme začít pozorovat zhruba před těma 10 000 lety. To znamená, můžeme vidět, že už někdo chytil kozu a přivázal ji jako na provaz, taky krávu, jo. Pes ten přišel sám. Psa nemusel nikdo chytat. Pes je jeden z nejchytřejších. Já tvrdím, že pes je mimozemšťan. No to poznáte podle toho exkrementu psa, jo. Když vidíte jako psí exkrement, tak to není jako normální hovno, jo. Běžný exkrement prostě jako splyne s přírodou a ještě ji jako vlastně povzbudí, jo, v jejich aktivitách. Zatímco, když někde leží psí hovno, tak tam kolem toho fakt tráva neroste. Jo, to není... On není původem z této planety.
To je nešťastný mimozemšťan, který letěl okolo, zřejmě ze Sýrie. Poškodila se mu raketa, musel tady přistát. Zřejmě ztratil nářadí, nebo já nevím, co se mu stalo. A potom samozřejmě se teda přimknul k někomu, kdo se mu jevil jako tak jako nejlíp tady, kdo to tady nejlíp zvládá. Jo? A proto pes, jak říkám, toho nebylo potřeba domestikovat. Ten přišel sám. Takže zhruba 10 000 let před tímto dneškem se člověk začal chovat jinak. Začal přizpůsobovat svět sobě. Do té doby se přizpůsoboval on světu. Toto je zásadní změna, která samozřejmě probíhala několik tisíc let, relativně nenápadně, a teprve, řekněme, v Sumeru, kde skutečně, že jo, mluví se o oblasti takzvaného úrodného půlměsíce, kde se začalo s tím zemědělstvím, ale ne v tom smyslu, že by si člověk udělal jako políčko někde a pak ho zase zrušil a šel dál. Jo. A když potom na to stejné místo přišel za 10 let, no tak si to políčko dělal znovu. Jo. Tenkrát prostě ty lidi napadlo, že když už si udělám to políčko, tak ho tady budu mít pořád. Došli jsme tak daleko, že když se podíváte na Českou republiku, tak ona je žlutá. Jo. Nemyslím tím jako ty večerky. Jo. Myslím pohled z letadla. Když přelítnete hranici mezi Německou republikou a Českou republikou, tak okamžitě vidíte, teda pokud jste ve vegetačním, pokud je to ve vegetačním období, že to najednou zežloutne. Jo. Poněvadž prostě ty pole už se nestěhujou, ten člověk se taky nestěhuje, jo, začal přizpůsobovat ty věci sobě. Tehdy to ještě bylo relativně nenápadný, ale samozřejmě už tehdy, a to bych chtěl zdůraznit, byly dvě, řekl bych, dva odlišné modely toho přizpůsobení. Jeden byl sumersko-akkadská syntéza, která vlastně vytvořila Babylon. Babylon není jako slovo, které by v člověku vyvolávalo ty nejhezčí asociace. Mluví se o zmatení, o určitým babylonským zamotání se. A Eliade, ze kterého hodně jsem čerpal pro ten dnešní večer, tak on říká, sumersko-akkadská, tedy babylonská vlastně civilizace, vznikla jakoby dřív opticky. Opticky vznikla dřív, ale vždycky měla velký problém, protože ten Eufrat a ten Tigrit, to znamená tam to meziříčí, v Čechách taky máme meziříčí, dokonce velké, jo, byla taky velká Mezopotámie, my máme taky velkou Mezopotámii, to je hezký, že tady jsou ty analogie, tak ona byla, tenhle prostor byl otevřený ze všech stran a pořád se tam válčilo a mám dojem, že když si přečtete dneska noviny, nebo si pustíte zprávy, tak zjistíte, že to neskončilo. Tam se válčí pořád. Jo? Ten prostor je tím nějakým zvláštním způsobem protchnutý a prostě zřejmě, já aspoň mám to přesvědčení, že to je proto, že tam člověk opustil ten přirozený řád. A proto se to tam pořád vrací. Jo? Protože je tam to ohnisko toho konfliktu člověka a světa. Na rozdíl od Egypta, to znamená, že dejme tomu ten Babylon, by reprezentoval spíše extrovertovanou civilizaci a kulturu. Vedle toho je nějaký Egypt. Původně vlastně nic víc, než jakýsi roztroušený obyvatelstvo, který žije podél Nilu a rozhodně se nedalo mluvit o žádný říši. Přitom zhruba 10 000 let před Kristem už jsou tam jasné stopy zemědělských civilizací, které se ale nerozšířily. Prostě ta civilizace vznikla a zase zanikla, jo? Protože nepředala tu svoji filozofii nikomu jinému. Eliade říká, že ten Egypt se vyvíjel v podstatě jako velmi nenápadně, poměrně nerušeně, do roku asi třeba 3150 před Kristem, každý to datuje trochu jinak. Já jsem četl i studie, které říkají, že pyramidy musí být minimálně 15 000 let starý, ale tím bych se tady teď vůbec nezabýval. Jo, vycházel bych z věcí, na kterých se opravdu shoduje vědecká obec.
byť to taky můžou být nesmysly, ale jako držel bych se těch faktů a těch společných konstatování. To znamená, že někdy v roce 3150 před Kristem došlo ke spojení takzvané dolní a horní říše. To znamená, že přišel nějaký faraon, oni mu říkají Meny, nevím proč, bájný Meny, který spojil horní a dolní Egypt a tím Egypt jako takovej vlastně vstupuje teprve do dějin. Zajímavý na tom je, že písmo vzniklo bez předchozího vývoje, zřejmě přejato z Babylonie, stejně tak jako pečetní váleček, dovednost stavění z cihel a všechny tyhle ty věci, které už jsou civilizační, který Babylon dávno už používal a ke kterým ten přírodní člověk měl vždycky spíše ostych, protože cítil, že to není úplně ono. Cítil, že tam bude prostě zakopaný ten pes, že tam něco smrdí. Jo, když se ptali Indiánů, proč nepoužívají písmo, tak oni říkali, my si to radši pamatujeme. Jakmile začnete věci psát, tak si to prostě přestanete pamatovat, že jo? Protože začnete rozdělovat pozornost na to, co píšete a na to, co se opravdu děje. A navíc si řeknete, jo, to je dobrý, to si potom přečtu. Teď si to jenom poznamenám a potom se k tomu vrátím a nikdy se k tomu už nevrátíte, protože ta chvíle se už nikdy nevrátí, samozřejmě, že ne. Takže Egypt svým způsobem, jako určitý ústupek tomu, co se dělo kolem něj, přijal něco jako civilizaci. Jo? Vůbec se nedá mluvit o moderní civilizaci. Egypt zůstal velmi archaický, velmi tradiční v tom svým celkovém přístupu. A dokonce fascinující je, že Eliade píše, že veškerý kulty a veškerý rituály, který Egypt vlastně zavedl, byly, řekněme, stabilizovány zhruba za dobu asi 150 let. To znamená ani ne jedný tehdejší dynastie, ale trvaly 1500 let bez jakýhokoliv narušení. Ta kultura byla z určitýho pohledu nehybná. Je to vždycky strašně zajímavý, já už jsem to myslím někde zdůrazňoval, že když by se archeologové někdy zabývali naší civilizací, pak by oproti egyptské civilizaci byla jaksi dost neuchopitelná ve smyslu technologickým. My tomu říkáme, že se pořád někam vyvíjíme. Já nevím, jestli jako vysavač, který měla moje babička, je lepší než ten, který máme dneska. Osobně si myslím, že je to vysavač a to je prostě blbost. Jako sakum prásk. Jo, kdybychom svůj vývoj ukončili u jurty a u sauny, tak bychom byli úplně stejně v pohodě, jako dejme tomu ti Egypťané. Ale tak to není. My považujeme za pokrok technický vývoj. S pokrokem to nemá nic společného. Jsme pořád stejně primitivní jako ty Egypťani. Možná jsme na tom hůř. Zatímco civilizace, která je technologicky nehybná, to znamená, že nevěnuje energii technologickým změnám, ve skutečnosti se vyvíjí duchovně. Tedy hloupě řečeno, Egypťan prostě věděl, že tak jako tak, jediný, o co má smysl usilovat, je příprava na smrt. Jo, my jsme na tom úplně v obráceně. Zapomněl jsem na to jako na smrt. Hlavně mě o tomhle, prosím vás, nemluvte. Jo, teď jsem tady a užiju si tenhle moment. Jo, budu tady žít carpe diem. Jo, carpe diem. Po mně potopa. To mě vůbec nezajímá. Jo. Mi bývalo zvykem, alespoň řekněme, nechci mluvit nikomu do jeho morálky, ale bývalo zvykem svým dětem předávat svět trochu lepší, než který jsme vzali my. A obávám se, já jsem to zrovna, dneska jsem to říkal právě těm svým dětem, říkal jsem, já vám vůbec nezávidím. Jako jo. To, co čeká vás, já si nedovedu představit. Protože to, co jsem zažil za svůj život, jsem si taky nedovedl představit. Jako, a zdá se mi to jenom jako šílenější,
šílenější prostě, jo. A co ještě přijde, to je, se budou rodit a už budou rovnou čipovaný prostě, myslím, že by bylo nejlepší ještě v té děloze. Je odčipovat prostě, strčit jim tam nějaký prostě, já nevím co, a rovnou je zařadit jako do toho lágru, jako, protože jako v tomhletom smyslu si myslím, že skutečně nevím, jestli se něco zásadního nestane, a to se bude muset stát u každého jednotlivce zvlášť, protože když to bude někdo organizovat, tak si myslím, že to je jenom velký bratr a ten to znovu nažene všechno do jednoho jediného, do jedné jediné ohrádky. To znamená, že ten Egypťan prostě, ať byl jaký byl, tak on věděl, že zemře, připravoval se na svou smrt a šlo mu o to, aby po této smrti mohl existovat. Pro něj tento svět byl přípravou na skutečnou existenci. Jo, už v tom si myslím, že je velmi jako dobrý a podstatný připustit ten velký rozdíl. Ten velký rozdíl mezi námi a těmito, řekněme, tradičními kulturami. Další, co bych chtěl říct, a znáte možná to pořekadlo, který je fascinující a říká, všichni se bojíme času, je něco, čeho se bojí čas? Ano, čas se bojí pyramid. Pyramidy jsou něco. Nemůžem tady bohužel teď tomu věnovat tolik pozornosti, kolik by si to zasloužilo. Ale ten komplex pyramid, který je v Egyptě a který je pořád vlastně jako víc a víc objevován a obnažován ve své hluboké smysluplnosti, říká, když se na to podíváme z jednoho jediného pohledu, říká toto. Ten plán stavby pyramid byl rozvržen na staletí dopředu. Nebylo možno ty pyramidy postavit hned, ale rozhodně to bylo tak, že jednotliví panovníci si předávali ten plán a dodrželi ho. Po staletí. A nebylo to tak, že přišel nějaký faraon a řekl, tamhle ten pičus prostě má tu pyramidu větší než já. Tak to ne. Ne, ne, ne. On se podrobil tomu plánu a postavil tu pyramidu tak velkou, a na tom přesném místě, kde měla být, jelikož ona vlastně, ta souvztažnost, celá ten systém těch pyramid v podstatě odráží hvězdnou oblohu, primárně souhvězdí Orion, že, ke kterému je vlastně vztažen. To znamená, když o tom dneska lidi uvažují, tak říkají, zkuste si představit, že by někdo dneska řekl, prosím vás, a teďka zhruba tak asi 400 nebo 500 let, budeme stavět takovej komplex, a dodržíme ho, jo. Už ten druhý, který by přišel, by řekl, takhle jako. Jako dobrý, jo, mysleli to dobře kluci, ale oni nevěděli to, co víme my, jako, jo. Takže my to celý takhle teďka zbouráme, přebudujeme a začneme to dělat úplně celý znovu, jo, protože to oni ještě nechápali, to, co už chápeme dneska my, ačkoliv je to vlastně v obráceně, že jo. Což je přinejmenším z tohoto pohledu jsou pyramidy nejfantastičtějším stavebním útvarem na téhle planetě. Jo, nic, co by s tím bylo srovnatelné, vlastně není, kromě čínské zdi, která do jisté míry, jak se říká, je taky viditelná z toho vesmíru, ale v duchovním smyslu zdaleka nemá takový význam. Jo, bohužel, teď říkám, bylo by velmi zajímavé se tomu věnovat víc, i tomu, jaký vlastně mají pyramidy smysl, ale to taky nevíme. Zase můžete, já jsem slyšel tolik teorií, nejfantastičtější teorie mi vyprávěl jeden takový schizofrenik, který říkal, já vám řeknu, jak to bylo. Tam byl ten zlatý pyramidon, to je jasný, to už dneska víme, jo, tam byl vlastně zlatá taková, to byl vysíláč, byl to přijímáč, to je jasný. Tam prožívali lidi mystickou smrt, jo, to nebylo jen tak, že někdo si mohl lehnout do té hrobky. To musel být, ten člověk musel být hodně zasvěcený, oni dneska říkají faraon. Ne, to byl duchovní adept, který tam přišel zažehnout světelné tělo. Jo? Ten si tam lehnul do toho sarkofágu, naplnili to vodou, připluli krokodýly, napojili se tajlens prostě na Sirius, na slunce, takhle tam prostě posílali tu energii. Ten chlap teda buď umřel, anebo byl nesmrtelný.
Mě to fascinuje a rád to poslouchám. Samozřejmě, myslím si o tom svý. Ale když bychom teda uvažovali v tom nejstřízlivějším slova smyslu, tak bychom museli říct, že to, co je na Egyptě fascinující, je přinejmenším jedna věc. Že totiž spojení horní a dolní říše, to znamená vznik Egypta, byl považován za stvoření světa. Za vynoření světa z prvotního chaosu. Že vlastně ten první, ten Meni, ten faraon, byl v podstatě jaksi stotožněn s Rém, to znamená s tím nejvyšším bohem, a on opakoval stvořitelský akt. Jo? Čímž jsou Egypťani velmi blízcí křovákům, aboriginům, indiánům, všem přírodním jako lidem, kteří vlastně žijou tak v souladu s tím prostorem, že rituály, které konají, nejsou jako nějakou nápodobou toho aktu. Oni jsou jako ani připodobněním toho aktu. Je to ten akt jako takovej. Jo, to znamená, že korunovace faraona je to též jako stvoření světa. A samozřejmě pro nás je fascinující, že faraon je Bůh. Že Re, který stvořil svět, ono víte co, já bych tak rád vám přiblížil, ono na tom Egyptě je fascinující ještě to, že jak jsem řekl, tam bylo původně mnoho center, každý to centrum mělo svoji představu o vzniku světa a co je nejzajímavější u Egypťanů, je jejich jaksi synkretická práce, to znamená tvorba spojité filozofie z těch jednotlivých dílčích aspektů. Jo. To je taky fascinující a když se na to potom z toho dnešního pohledu díváte, tak nechápete, jak v téhletý době mohli ty lidi uvažovat v tomhletom módu. V každém případě, Memphis, že jo, je to hlavní město, kde se konal ten první korunovační akt a kde potom všichni faraoni byli korunováni. Každý faraon byl považován za boha, za vtělení slunce, tedy boha Re. Možná by stálo za to připomenout, když se teďka chvilku budeme jenom věnovat jejich mytologii, že slunce... Že vlastně takhle, prapůvodní svět je chaos. Tomu vládne had Apop. Je to nebezpečný tvor, ten, který svět jako spíš rozbíjí a Re, slunce, každý den a každou noc hlavně bojuje s tím Apopem, s tím hadem. A musí vybojovat ten zápas, musí jaksi zvítězit to světlo nad tou temnotou a znovu vychází vlastně to slunce, jakožto znamení toho, že ten boj byl vybojován. A takhle oni to měli, v tomhle cyklu se vlastně pohybovali, takhle byl každý den a takhle byl i potom každý rok. Mě velmi zaujalo, že oni i toho Rea měli rozděleného nebo rozčleněného na tři úrovně. Chepre, slunce, který vychází, Re, slunce v zenitu a Atum, slunce, který zapadá. Jo? Jistě víte, že nevím, jak to máte vy, jo. Já většinou celý den dost trpím a kolem 6-7 mám energii. Tak asi vydrží mi tak do půlnoci nebo do jedné. A když mi v 8:30 zazvoní budík, tak zase začne to utrpení, který se překlene někdy kolem té 6-7. V 10 si říkám, měl bych jít spát, ale to většinou jako začíná nějaká práce. No a takhle je to furt. Chepre, Re, Atum. Nebo Apop. Jo, protože slunce potom sestupuje do podsvětí, bojuje s tím chaosem a potom znovu vlastně vystupuje. Velmi podobně byl tento bůh, ten hlavní egyptský bůh, a je to vlastně zajímavý, že byli takhle fascinovaný tím sluncem, byl ztotožněný s faraonem a to, co je pro nás naprosto nepochopitelný, taky, jak říká Eliade, vysvětluje to naprostou absenci jakýhokoliv lidového povstání. Faraon byl bohem. Nikdo to nebral jinak. Takhle to bylo prostě. On je zárukou řádu. Co je ještě podstatnější, a teď už teda vidím, že fakt jako nemáme vůbec šanci, já si říkám, kam mi dojdeme dneska.
Co je ještě mnohem podstatnější, je, že faraon je zároveň záštitou něčeho, čemu Egypťané říkali Ma'at. Ma'at je něco, z čeho lidem v současnosti naskakuje většinou jako vyrážka. Říká se tomu pravda, řád, zákon. Pro nás zákon znamená policista, pravda znamená něco, co se neříká. Řád, školní řád, ubytovací řád, hotelový řád, jízdní řád. To se řádem nemá nic společného. Pro Egypťana Ma'at znamenalo řád, který je vtisknutý tomuto světu. Proto oni říkají, každý sám vnímá Ma'at. Modlím se Kreovi, aby moje srdce učil Ma'at. Abych rozpoznal Ma'at od toho, co s ní není v tom souladu, co je jaksi v nepořádku. Dokonce je velmi zajímavý jeden moment, oni velmi, zase to řeknu jenom velmi stručně, ten posmrtný svět a posmrtný život, tedy nesmrtelnost, byla na počátku Egypta přisuzovaná pouze faraonovi. To byla takzvaná stará říše. Pak bylo období střední říše. Tam najednou se toho zmocnili i kněží a šlechtici. Ta vyšší, jo? My bychom dneska řekli horních 10 tisíc. Jo? No a na konci Egypta to už nárokoval každý. Říká se tomu demokratizace. Jo? I Egypťani měli demokratizaci v tomhletom smyslu. A měli velmi zajímavou instituci, který říkali jakýsi posmrtný soud, kdy duše toho zemřelého se setkává s bohy, kteří konají jakýsi iniciační výslech, něco jako STB. A ptají se vás, jak to bylo, tohleto, proč támhleto a proč támhleto a proč tohle ano a proč tam to ne a proč jste teda vykradl tu hrobku. No. Bylo to v souladu s Ma'at nebo nebylo? Zajímavý je, že srdce toho zemřelého bylo položeno na misku vah a na tu druhou misku vah byla položena Ma'at. Byla symbolizovaná buď perem, anebo okem, jo, který všechno vidí. Muselo to být v naprostý rovnováze, žádný víc nebo míň. V naprostý rovnováze. A ten, kdo neprošel, tak tam byl taková zvláštní, jako takový divný zvíře, zobrazovaný v mnoha různých podobách, ale jeho nejklasičtější podoba je tlama hrocha, takový divný tělo krokodýla. Jo, taková prapodivná obluda smontovaná ze všech různých divných zvířat a ta sežrala to srdce. To znamená žádný posmrtný život. Nic takového. Nežil si v souladu s Ma'at a shledanou. Toto vlastně byl určitý, jak už jsem tady řekl, určitý úběžník, určitý motiv každého člověka, který žil. Nejprve, jak říkám, tato výsada byla dána pouze faraonovi, který měl dopředu zajištěný, že vyhraje. Tam to nebylo nějaký jako, že by mohl propadnout. To je jako papež. Jo. Já nevím, jestli znáte ten, já teď musím trochu odbočit, ten vtip o tom papežovi. Oni jsou dva. Myslím, že jsou oba hodně, teda který znám, ono jich bude víc. První je, jak přijde papež do nebe. Svatý Petr mu říká, kam se tady cpeš, jako? A on, no já jsem papež, to já mám tady zaručený. Jako. Počkej, papež, jako, mě to nic neříká. No jako papež, já jsem papež, zástupce Boha, tam dole na zemi. Jako. Ty, to slyším poprvé. Jako. Hele, vydrž, já teďka jdu na svačinu a až se vrátím, tak to spolu nějak vyřešíme. Jdu na svačinu a tak tam jako seděj, popijej, klábosej a najednou ten svatý Petr říká, helejte se, teď jsem si vzpomněl, tam na bráně nějaký chlap říká, že je papež, že je zástupce Boha
tam tady na planetě Země. Víte někdo něco o tom? Jako, nikdo vůbec nic neví a najednou Ježíš říká, Ježíš Maria, to bude, že ten rybářský spolek, co já jsem tam založil, že oni to vzali vážně. A pak je ještě jeden, a ten si myslím, že je ještě trochu lepší. Jak jede papež na návštěvě v Kanadě? A jede tam takhle, má trochu volno, tak ho vezou takhle, aby mu ukázali tam ty lesy. Vezel takový řidič. A teď on říká tomu řidiči, prosím vás, jste věřící? No samozřejmě, já jsem to dostal za odměnu, že můžu tady s váma jezdit. Víte, já jsem strašně dlouho, říká ten papež, já jsem hrozně dlouho neřídil auto. Oni mě furt vozí tím papamobilem a já už jsem to skoro zapomněl, ale mám řidičák, to jako mám. Strašně bych chtěl někdy řídit. No ale jako víte, já jsem tady za to zodpovědný, říká ten řidič, to já nemůžu takhle vás pustit jako kolantu a on, hejte se. Víte, jsme křesťani, ne? Tak pro tu křesťanskou lásku byste mohl mě pustit k tomu volantu. No tak, tak dobře, tak ho pustí, teď papež si tam sedne za volant. Hrozně ho to baví, že tak šlápne na to a překročí všechny ty rychlostní limity a najednou policajt, že ho zastaví ho. No tak, překročil jste tu rychlost, že jo? A on, já vím, no. Jak to budem řešit? A on, no, já nevím, co myslíte, no. Tak je to trochu takový výjimečný případ, že jo, říká ten papež. No tak, asi jo. Víte co, já zavolám šéfovi. Volá šéfovi a říká, šéfe, mám tady takový problém, tady jako překročení rychlosti. No tak to se řeší pokutou, ne? No, já vím, šéfe, ale v autě je významný člověk. Jak významný člověk? No, jako, já myslím, že je dost významný. Myslíš, jako, že tak významný, jako jsem třeba já? Šéfe, to já myslím, že je významnější. No, tak jako ministr, jako policie? To si myslím, šéfe, že je asi ještě významnější. Počkej. Jako, myslíš, že je třeba významný jako prezident Spojených států? Šéfe, to já fakt jako netroufnu si bez posoudit. Já si myslím, že možná, že je ještě významnější. Jako. No, tak moment, jako. Co to je za chlapa? Šéfe, to já vůbec nevím, ale řidiče mu dělá papež. Takže tenhle ten soud pro toho Egypťana byl samozřejmě velmi vážný, ale ukážeme si, že v tom vývoji dochází k určitý degradaci. A já bych chtěl vlastně, teď už jenom fakt, jenom přemýšlím o tom, jak to maximálně zestručnit. Jedna z těch verzí, ve které svět je tvořen, a těch verzí jsou tam desítky, je, zdá se mi, pro nás nejzajímavější, protože říká, že svět stvořil ptah, jeden z nejtajuplnějších prabohů egyptských, který stvořil svět spojením srdce a slova. Moderní psychologie by asi řekla, je to spojení citu a myšlení. Je to jakýsi soulad mezi tím, co člověk říká a co cítí. Tak by byl tvořen vlastně svět. Je velmi zajímavý a všimli si toho mnozí egyptologové, že to je nějaký připodobnění v podstatě ke křesťanskému přesvědčení, jo? Kdy svět je taky tvořen slovem, který je v nějaké souvislosti s řádem. A takhle vlastně vzniká celý ten egyptský prostor, jak jsem řekl, faraon je vtělený bůh a celý to běží nehybně, bez jakýchkoliv zvláštních problémů. A první problém nastává, tuším, že to je rok 2200 před Kristem, a najednou prásk občanská válka. Jo, člověk by řekl, sakryš,
faraon vládne, všichni ho poslouchají, ne, všechno by mělo být v pořádku, tak kde se bere občanská válka? Lidi se vraždějí, bratr, sestra, otec, matka prostě. Vykrádají se hroby, jo. Celý ten řád, na který ty Egypťané byli tak pyšní, se hroutí, ale já bych o tom ani tak nemluvil, kdyby tam nebyl jeden strašně zajímavý moment, totiž, že tahle ta krize, do které ten Egypt upadl, přinesla renesanci, která přišla o 100 let později a byla způsobená sebereflexí. Jsou to první literárně dochovaný záznamy naší teda kultury o tom, co je sebereflexe. Egypt upadl do občanské války, řád se zhroutil, faraon dále spočívá na svém trůnu, ale najednou k němu přijde nějaký prorok a říká mu, země je taková, taková, maková, a pak řekne, ale faraon seš ty. A ryba smrdí od hlavy, takže problém je u tebe. Jo? Jiná literární památka říká, když faraon poučuje svého syna a říká mu, nechovej se jako já. Já jsem se choval špatně. Podporoval jsem destrukci. Ty to nedělej. Jo? Tohle je vlastně okamžik, který tím Egyptem otřásl a je to vlastně zároveň konec staré říše a začátek střední říše. Jo? To je to, o čem jsem mluvil. Už tam není jenom faraon jako výsadní dominanta, ale připojují se k němu ty šlechtici a ostatní těch horních 10 000. Další strašně zajímavý moment pro vývoj Egypta je vpád takzvaných Hyksosů v 17. století před Kristem, kteří byli v podstatě akačtí semité, to znamená babylonští semité. V té době otřásla, nemyslete si, že my jsme jediný, kdo řeší migrantskou krizi, v té době středním východem otřásla ohromná migrantská krize, zasáhla i Egypt a najednou tam přišli prostě chlapíci, dobili Egypt a usadili se na trůnu. Ty koukali. To je nenapadlo. Pán Bůh sedí na trůnu a teď přijde nějaký prostě čmout a sedne si mu tam a vyžene ho a prostě naschledanou. 150 let ovládali Hyksosové Egypt. Myslím si, že to byla jedna z největších rán, který Egypt vůbec mohl zažít. Myslím si, že to je taky zároveň moment, že jo, kdy tam vnikl semický prvek do Egypta. Po 150 letech někde z Tcheb, těžko říct kontrarevoluce, že jo? Prostě odboj, jo? Partizáni zvedli se tam, vyhnali Hyksosy, tím vlastně končí období střední říše, začíná období nový říše, to je poslední období toho rozkvětu Egypta. A nejzajímavější na tom je, což mě fascinuje, myslím, že to je taky analogie s dnešním světem, že zatímco na počátku vývoje Egypta cizinec byl v podstatě něco jako zvíře a často mu byl zapovězen vstup do města a vůbec do země jako takový. Žádný práva neměl, ani do chrámu nesměl vstoupit, i když byl velmi vysoko postavený. Tak na konci celého toho vývoje v nejvyšších stupních královského rodu jsou cizinci. Jo? Najednou je to plurální, najednou je to barevný, najednou je to velmi demokratický a jak říkám, na posmrtný život sahá nejenom faraon, ale obyčejný nejobyčejnější člověk. Jo, ta demokratizace tím byla vlastně, jaksi dosahla vrcholu. A možná by stálo za to, což já považuji za jedno z nejzajímavějších období Egypta, zdůraznit, že Egypt, protože oni byli velmi xenofobní v tomhletom smyslu, jo, se pokoušel zamezit tomu nebezpečí, že by se tohle stalo ještě někdy. A to byl okamžik, kdy Egypt začíná být expanzivní. Do té doby to vůbec nedělal. Do té doby stačilo, že vlastně ty lidi, kteří žili podél toho Nilu, byli vlastně ovládáni tím panovníkem a to bylo všechno. Egypt se začíná rozpínat a expandovat právě potom, kdy byl dobyt Hyksosy a začíná být imperiální. Eliade píše, že naštěstí pro budoucnost Egypta se nechovali nějak moc hnusně, brali si jenom peníze. Dobili území, vstyčili prapor a brali si peníze a chránili ty chudáky, aby jim někdo neublížil. Nemluvil bych o tom, kdyby
ten vývoj nevedl k nástupu nesmírně zajímavého faraona, u kterého asi skončíme vlastně s naším zkoumáním Egypta. Ten faraon je velmi známý pod jménem Achnaton. Kdo četl Egyptian Sinuhet, tak velmi dobře ví, o jakého faraona se jedná. On se nemenoval původně Achnaton, jmenoval se Amenhotep IV. A je velmi zajímavý, že v tom období, o kterém mluvím, který netrvalo 100 let, ale trvalo třeba 500 nebo 700 let, kdy Egypt začal být imperiální, kdy vlastně, jak to tak chodí, ten faraon sice byl pořád ještě na vrcholu moci, ale postupně rostla kněžská moc. A jakýsi bůh, kterýmu oni říkali Amon, byl to jako skrytý bůh, jako by někdo, kdo není moc vidět, kdo je skrytý za tím slunečním kotoučem, tak ty kněží Amona byly něco, jako my jsme zažili, jako že byli třeba komunisti, nevím, kdo je to dneska. Co bylo zase za vtip? Myslíte si, že něco je opravdová katastrofa? Ano. Prostě narůstá moc určitý části kněžstva, která je spojená tím bohem Amona, a v podstatě faraon bojuje o svoji dominanci s tím Amonem. A do toho přichází prapodivnej chlap. Eliade zdůrazňuje, že to je první individuální osobnost vůbec v dějinách, teda nám známých dějinách, poněvadž všichni faraoni do té doby byli něco jako komunističtí pohlaváři. Úžasný, skvělý, fantastický, božský, ale nic na nich není lidskýho. Jo, všichni jsou pojmenováváni stejnými slovy. Dokonce i ty podobizny, jo, někdy je těžký rozlišit Marxe a Engelse. Lenina poznáte, že jo, ten nemá tak dlouhý fousy, ale jako v podstatě je to totéž. Jo, ten obraz toho člověka je tentýž. Mimo jiný, zase musím trochu odbočit. Mě říkala moje máma knihovnice, která tady v Kolíně dělala dlouho v knihovně, že tam dělala v politickém oddělení, kam jí dali za trest. A říkala, že se jí to líbilo, protože se tam seznámila se všema podstatnýma lidma. Tenkrát. Tam chodili študovat ten Vuml. A byla tam kniha, někdo to s ní prej konzultoval a říkal jí, víte, mě je tady divný, tady je nějaká pohádka o dobrotivém myslivci. Ta pohádka vypadala takhle, jo. Chlapeček zabloudí v lese, potká ho tam myslivec a ukáže mu cestu z lesa ven. Ono se ale ukáže, že ten myslivec byl lenin, který tam byl na lovu. No a to je důkaz o tom, že Lenin byl opravdu jako úžasný člověk. No a teď někdo se tak jako zamyslel, což se nemá dělat v těchto případech, a řekl, prosím vás, není to docela normální, když teda ukáže chlapečkovi cestu ven z lesa, a ten lektor prý řekl, no, vzhledem k tomu, že to bylo v Sovětském svazu, a vzhledem k tomu, že tam vlastně všechno patřilo soudruhu Leninovi, včetně toho lesa, on ho taky klidně mohl nechat zastřelit. Takže takhle byl on laskavej. A ještě bych řekl jednu, to s tím sice vůbec nesouvisí, ale já myslím, že matematici to ocenějí, že nějaký jiný lektor, možná, že to byl ten stejný, zase říkal, že za druhé světové války sovětští dělostřelci byli tak dokonalí, že stříleli pod úhlem sinus 1,5. A tam byl někdo, kdo rozuměl trošku matematice a řekl, nezlobte se, ale sinus dosahuje hodnoty pouze od 0 do 1. Nemůže mít 1,5. A ten lektor řekl, a v tom právě spočívalo mistrovství sovětských dělostřelců. Takže zhruba tyto obrazy můžeme nacházet v hrobkách faraonů.
byli úžasný, skvělý, božský, fantastický, jeden lepší než druhý, ale nikde necítíme jedinečnost toho člověka. Jo? Ta je překrytá tím obrazem. U Achnatona to není možný. Achnaton přichází v momentě, kdy Egypt je jaksi nejvíc jaksi imperiální, nejvíc dominantní a Achnaton jako takovej je vlastně od začátku divnej. Je to člověk, a my dokonce víme, jak vypadá, protože on jak se nastolil takzvaný realismus, jo, na tu dobu samozřejmě. My víme, že všechny ty egyptské obrazy jsou vždycky takový z toho profilu, že všichni vypadají dost podobně. Tak Achnaton vůbec jako nic takový neuznával, řekl, malujte všecko tak, jak je to jako reálně. A proto víme, že byl jako pokřivený, takový divný, trošku jako jakoby křivicí, stížený schizotym. Jo? My bychom dneska řekli v podstatě jako psychicky narušený člověk. A nebo šaman, vyberte si. Jo? Buď tak, nebo onak. V každém případě to byl chlapík, který rovnou zahájil svoji vládu tím, že odebral veškerou moc těm Amonovým kněžím, který už v podstatě ovládali Egypt. To bylo první, co udělal. Druhý, co udělal, přesunul z Memphisu hlavní město do takzvaného Achetatonu. Kdybyste to dneska hledali na mapě, tak to najdete pod názvem El Amarna, proto se tomu taky říká Amarnská revoluce, tady tomu, co on udělal. A co je fascinující a opravdu, jako z pohledu toho moderního psychologa, nevíte, jestli to je fakt jako schíza, anebo mystika, on se obrátil, on veškerou pozornost obrátil k slunci jako takovýmu. Jo, vždycky, jak říkám, Amon byl jakoby skrytej bůh někde za tím sluncem, ale prostě Achnaton, tak jak sám sebe přejmenoval, ten, který slouží Atonovi, se obrací přímo ke slunci, říká, to je můj otec. U mnoha schizofreniků jsem to taky už slyšel. Každý, kdo by se někdy ponořil hlouběji do své duše, by mohl možná zjistit, že bez slunce by to tady nešlo. Takže on se obracel přímo k tomu slunci, dělal, stavěl chrámy bez střechy, aby slunce do nich mělo přímý přístup a vůbec se choval zcela jinak, než jak velela tradice. Vzhledem k tomu, že jeho rodina a všichni z okolí s ním měli jednat jaksi obřadně a rituálně, tak to zamezil, bavil se s lidma normálně, dokonce to popisuje Valtari, že se bavil i s lidma na ulici, což do té doby vůbec jako nebylo možné. A co mě taky velmi, velmi zaujalo, to asi víte, že se mu rodili snad jenom dcery. Jo, on měl tu Nefertity, že jo? Nefertity. S tou měl jenom samý dcery, jediný syn, kterýho my známe jako Tutanchamona. Podle toho poznáte ten zvláštní, ale on se nemenoval původně Tutanchamon. On se jmenoval Tutanchaton. Jo, protože to byl syn toho Achnatona. Toho měl teda s jinou ženou. Toho neměl s Nefertity. A tenhle ten chlapík za velmi krátkou dobu, a to se mi vlastně opravdu na něm líbí nejvíc, v tom bych řekl, že se zachoval spasitelsky, přivedl Egypt na hunt. Ten ohromný, imperiální, mocný Egypt, poté, co poměrně rychle Achnaton zemřel, a kdo ví, jestli mu nějak nepomohli, byl bez peněz, on vůbec nebojoval, to bylo vlastně poprvé, co se objevují myšlenky kristovský, oplácejí nepříteli láskou, když se shromáždí na tvých hranicích, zaplať mu, ať zase odejde. On většinou odešel, utratil peníze a zase se vrátil. Takže takhle vlastně postupně vyčerpal celý ten Egypt a z téhletý prapodivný rány, kterou přinesl Egyptu Achnaton, se Egypt už nikdy nevzpamatoval. Jo? Víceméně i Tutanchamon, který vládl po něm, jak víte, zemřel velmi mlad, pravděpodobně tím skončila celá ta dynastie a potom už se jelo trochu po jiný koleji. A asi víte, že tuším, že poslední ránu Egyptu zasadil Alexandr Makarenský v roce 332, který si ho prostě už
anektoval, jo? Jako připojil ho vlastně k sobě. Ale co bych, čím bych chtěl vlastně uzavřít, tady to poměrně nesouvislý výklad o tom Egyptu, že bohužel, jak říkám, honíme tady asi 35 zajíců na jednom poli, se mi zdá nejpodstatnější. Jestliže na počátku byla víra v to, že slovo, které je spojeno se srdcem, je tím, co nám otvírá cestu a co tvoří vlastně svět, co je v souladu s ma'at, tedy s nějakým řádem. Pak na konci nalézáme Egypt v naprostém rozvratu, ve kterým slovo se mění v pouhé zaříkávání. Poselství se mění v pouhou magii. Ten mrtvej, než umře, tak se učí řadu formulací, o nich se domnívá, že mu pomohou konfrontovat se s posmrtnými bohy. A že jim řekne, já znám vaše jména. A proto na mě neřeknete, že jsem byl svině v životě. Protože já vím, jak se jmenujete. A vím, jaký říkadlo mám říct, abyste mi otevřeli tady tu cestu. To znamená, že to, co bylo v jistém smyslu, jaksi posvátností a mystériem, se mění v magii a zaříkávání. A musím vám říct, že si občas na to vzpomenu, když se dívám na události v 19.00. A když mi řeknou, že žluté vesty chtějí levnější benzín a že jeden z těch žlutých vest se umí boxovat a knockoutoval policistu a že toho hrozně litoval. Ale nikdo mi neřekne, stejně jako vám, že těmhle těm chudákům, který jejich pohyb zanikne v písku, tak jako každý jiný, který nepramení z nitra srdce a myslej si, že když budou házet po někom dlažební kostky, že něco jako získají lepšího. Ale to je v pořádku. Francouzi jsou tady od toho, aby vedli revoluci. Jsou profesionálové. Už několik staletí. Ale já nevím proč. Nemám být informovaný o tom, že ti lidé, jakse, že jejich požadavek není levnější nafta, ale že jejich požadavek je přestaňme drancovat Afriku. Přestaňme podporovat banky. Přestaňme nedodržovat práva, které mají lidi na to, aby mohli být lidma. Nevím, proč mi to neřekne ten chlap, který je za to placený. A domnívám se, že v tomhletom smyslu jsme na tom úplně stejně jako ten Egypt, který začínal svoji cestu vírou ve slovo a vírou v to, že slovo spojené se srdcem tvoří svět a končí magickým zaříkáváním, který není nic jiného než vyplachování mozku z hlavy a neustálým demagogickým umrtvováním života. A proto se domnívám, že pravdu má můj kamarád, který řekl, civilizace vždycky skončí, protože jsou nepoučitelný. Člověk jako jednotlivec je nesmrtelný, protože ve vzácných a výjimečných případech poučitelný může být. V tomhle bych řekl, že se od Egypta můžeme učit stejně jako od Babylonu, stejně jako od Afriky, stejně jako od jakýkoliv jiný civilizace, ale pokud se mi zdá, že něco na Egyptu je opravdu inspirativní a to vůbec nedá se srovnávat s dnešním světem, i když v náznaku možná ano, Egypt je introvertní civilizace, která končí rozcupovaná na kusy tím okolním světem, se kterým se zapletla. Jo, tím, že najednou začali vyjíždět a dobývat. Místo toho, aby se ještě hlouběji ponořili do té svojí pravdy a do té svojí skutečnosti. Omlouvám se všem, kteří čekali něco jiného. A doufám, že
pokud se mi podařilo alespoň nepatrně vzbudit váš zájem o hlubší zkoumání egyptské kultury a civilizace, tak bych byl opravdu vděčný a šťastný. A doporučil bych vám fakt jedna z nejlepších a velmi, řekl bych, stručných pramenů je Eliade, jeho dějiny náboženského myšlení. Jeho celá kapitola, která je tam věnovaná Egyptu, přečtete ji za jeden den. Když ji budete číst po druhý, budete ji číst týden. A když ji budete číst po třetí, tak u toho strávíte měsíc. A pak začnete uvažovat, pak začnete trošičku chápat ty souvislosti v těch dějinách, které se vlastně pořád opakujou a zároveň jsou pořád vlastně jiný. Vzhledem k tomu, že nemohlo být řečeno všechno a možná zdaleka nebylo ani všechno objasněno, tak teď je asi ideální chvíle na vaše dotazy, námitky, doplňky a všechny ty věci, které jsem zcela jistě opomněl. Já možná... Já to ještě tak přetlumočím, zkusím to. Ta paralela mezi Amonem a Mamonem je taková jednoduchá, ale pokud oni přestali, faraon utlumil moc Amona, začal vzývat to původní božstvo slunce, tak mě tam naskakuje vlastně mystika Emila Páleše a Michaelské období, kdy podle vlastně těch jeho duchů času se teď právě vracíme do toho sluny, nebo vracíme, teď by to sluneční období mělo být vlastně té hlavní části. A pokud toho Boha přijmeme, bude správný a přijmeme ho jako správného, je nutný rozvrat. Já si myslím, že to je jako velmi, velmi dobrá otázka a opravdu je na místě. A možná by stálo za to nejdřív uvést určitý rozdíly, které v tom Egyptě jsou zjevní. Za A. Achnaton, a já se musím přiznat, že mě ta postava taky fascinuje. Když čtete jeho modlitby, které přetrvaly tisíce let, pořád mají sílu. Pořád mají ohromnou sílu a je v nich taková vroucnost, je v nich vlastně velká opravdovost. On měl tu neuvěřitelnou možnost, kterou po něm už skoro nikdo nemohl mít. On opravdu jako jednotlivec mohl hejbat celou zemí. Jo, když jsem se bavil s lidmi, kteří studovali středověk, říkám, jak to vlastně ten král jako dělal. Jo? Často čtete nějaký královský edikt, král nařídil tohle nebo nařídil tamto a ptáte se lidí, kteří jsou jako, kteří se fakt tím zabývají, tak řeknou, no to král mohl jako samozřejmě nařizovat, co chtěl, že jo. Šlo ještě o to, jestli někdo se k tomu taky připojil. Jo, to on mohl takhle z hradu si volat jako lecos. Ale jestli neměl lidi, kteří měli zároveň tu armádu a kteří jako se dali do pohybu, tak to nemělo žádnou faktickou moc. Jo. To znamená, že on musel taky zvažovat, s kým a jak bude jednat. Jo, už musel zapojovat úplně jiný úrovně vědomí, zatímco i třeba politický a diplomatický, jo, něco, co Achnaton vůbec nemusel řešit. Achnaton řekl, bude to takhle a tak to bylo. I kdyby byl jediný, kdo si to myslí, stejně to všichni udělali, rozumíte? V tom bych řekl, že byl naprosto ve výjimečné situaci, která, jak se snažím říct, už se nikdy neopakovala. Jo, v tomhletom smyslu, proto on opravdu mohl převrátit celý Egypt úplně z hůru nohama. Jo. Když čtete právě Egypťana Sinuhet, tak lecos, já z toho, co jsem tady mohl jenom naznačit, tak si potom dovedete představit v konkrétnostech, jo. Což tady není možné o tom mluvit, co se dotklo života každého člověka. A v jistém smyslu ho to fakt převrátilo. Jedna věc, kterou bych chtěl ještě jenom připomenout, jo, vím, že zase není možný se tím tady úplně zabývat, ale i Eliade ukazuje na to, že Achnaton a z toho Achnatonova dvora byly určitý příbuzenský vztahy, které vedly až k Mojžíšovi. Jo, už tam to někde začalo. Jo, už tam někde je jako v tomhletom smyslu něco, co bychom mohli označit jako projev nějaký vůle. Jestli Boha, anebo člověka, těžko to rozlišit. Já jsem osobně
vidím, že o tom uvažujete možná dost podobně jako já. Já jsem přesvědčený o tom, že člověk, který chce, aby ve světě panoval řád, udělá nejlépe, když, ať už ten řád pro něj znamená cokoliv, když tomu řádu nejprve on, jak si podřizuje svůj život, ať už pro něj Bůh znamená cokoliv, největší pitomost je prostě argumentovat tím například manželovi, nebo dětem, nebo dokonce na ulici už jsem slyšel, že Bůh jako si nepřeje, abychom se takhle chovali. Jo, tam si myslím, že se dostáváme do složitosti, jednak protože taky už nežijeme ani ve starověku a dokonce ani ve středověku. Jo, spousta lidí už dneska má svoje vlastní mínění. Takže já osobně jsem přesvědčený o tom, že pokud chci a toužím po řádu, tak nejprve musím ho žít a naplnit a existovat v něm. A možná to pohne o čtvrt milimetru s mojí ženou a s mýma dětma a třeba s mým sousedem. A myslím si, že pokud se s tím spokojím, tak jsem udělal nejvíc, co jsem mohl udělat. Jo. Já jsem přesvědčený o tom, že nesmírné množství zla se děje právě všude tam, kde člověk tyhle ty svoje přesvědčení začne prosazovat a místo toho, aby se prostě dohodl a hledal společnou řeč, tak dochází ke střetům, který bohužel, pokud jsou ještě v metafyzické oblasti, tak jsou katastrofální. Podívejte se na církev. Jo. To je, oni kšeftujou se spásou duše. Já to nekritizuju, já to obdivuju. Protože když přijde člověk, který mi prodá ledničku, tak já za ním můžu přijít a říct mu, hele, ta tvoje lednička prostě nefunguje. Ale když mi někdo prodá spásu duše, teď mi řekněte, jak tohle chcete, přesně, jo? Kde to chcete reklamovat? To je nejlepší kšeft na světě. Nemůžete si o tom myslet nic, jo? Když uvěříte, což je nejsilnější argument. No dobře, ale rozumíte, je to jako, v tomhle smyslu je to geniální. Ale na tu vaši otázku jako skutečně nemám jinou odpověď. Myslím si, že pokud jsem schopnej v tomhle smyslu zůstat v té harmonii sám se sebou a v sobě, tak je to nejlepší. Já jsem furt přemýšlím o nějakým příkladu, jo. Ale myslím si, že to je přesně ten moment, kdy vy máte nějaké přesvědčení a to přesvědčení není v souladu s přesvědčením, který projevuje někdo jiný. Třeba vy jste přesvědčená o tom, že je dobrý být jako harmonicky vyladěná a někdo jiný je přesvědčený o tom, že když na vás bude křičet, že dosáhne svého. A teď mi řekněte, co chcete dělat? Praštit ho přes hlavu pytlem? Chci se zeptat, jestli to moje přesvědčení je v souladu s má. Tak. Jestli to vaše přesvědčení je v souladu s má, tak to znamená, že on si může křičet, jak chce. Ale i jeho přesvědčení může být pro něj v souladu. Přesně tak. A víte, co dělali Indiáni? My jsme o tom zrovna mluvili s Milanem, když jsme jeli cestou sem. Indiáni samozřejmě taky nemohli vědět, čí to přesvědčení je vlastně jako správný. Ale rozhodně bych řekl, že už jenom z hygienických důvodů, moje přesvědčení je pro mě prostě nejlepší možný. Vůbec nechápu, proč bych se měl řídit přesvědčením někoho jiného. Stejně tak, jako nechápu, proč bych mu měl svoje přesvědčení vnucovat, že jo? A Indiáni dělali to, že když se někdo choval, řekněme, mimo ma'at, no tak se k němu otočili zády. Jo? Že my jsme s Milanem to řešili a Milan říká, no tak někdo se chová jako idiot, tak já k němu přijdu a řeknu mu, člověče, chováš se jako idiot, nezdá se ti? No to je největší chyba, kterou můžete udělat.
Zvlášť teda ve chvíli, kdy se ten člověk právě chová jako idiot. Dokonce Milan pak říkal, dobře, tak já počkám, až se uklidní. A pak mu řeknu, nemáš pocit, že jsi se včera choval jako idiot? To už po něm chci hodně. A proto se Indiáni otočili zády. Oni tím řekli, to je tvoje věc. Chceš se takhle chovat? Chovej se tak. Ale bez mojí účasti, bez mojí podpory, bez mého zájmu, bez mé pozornosti. Zůstaň sám. Je-li to tvoje volba, zůstaň sám. Já jsem tu otázku směřovala i k tomu, že my to vlastně posuzujeme z hlediska dílky našeho života, ale ty úseky, o kterých se tady bavíme, jsou podstatně delší. To jsou staletí, tisíciletí. Ano. A pokud ten přírodní řád bude pro mě reprezentovat třeba slunce, a pokud to slunce budu vnímat jako poledne, tak pak v tom přírodním řádu je naprosto přirozené, že potom polední jde večer a pak noc a klidně. A proto se ptám, jestli je v té víře, když přijde slunce, pak přijde ten rozklad, jak byste to nazval. Jestli je tohle řád, anebo když není po slunci přirozený večer, tak co je potom? To směřuje zase jinam, tahle otázka, si myslím. Ta směřuje podle mě k něčemu, že zase, musím to říct pro lidi, kteří to nemohli slyšet, jo? Kdybyste si ten mikrofon vzala, když to říkáte, bylo by to 100x jednodušší. Jedna věc je teda moje přesvědčení jako jednotlivce a druhá věc je nějaká danost nějakého řádu. Ten řád můžu sledovat a můžu zkoumat. Je to dobře, že slunce ráno vychází, v poledne je v zenitu, večer zapadá a pak přichází nějaká noc a dejme tomu v té noci, kdo ví, co se vlastně všechno děje. Nějaký chaos, nebo kdo ví, co tam vlastně a potom zase to celé přichází. Já bych řekl, že vlastně, když bych hodně zjednodušil odpověď na vaši otázku, tímhle bych se zabýval teprve ve chvíli, kdybych to tvořil. Ale já jsem to ani nestvořil, ani to netvořím. Narodil jsem se do světa, který takhle je už udělaný a stvořený. A proto moje pokora spočívá v tom, že to beru tak, jak to je, aniž bych vůbec přemýšlel o tom principu, který to tvoří. Úplně v pohodě se před ním skloním. Tak, jak to je, je to jistě v pořádku. Kdybych uměl s tím hejbat, pak bych teprve o tom začal přemýšlet. Tak, ale i ten rozklad je přirozená fáze. Jistě, samozřejmě. Rozklad je stejně přirozená fáze jako syntéza. Jako, já bych řekl, že nejlepší, co člověk může udělat, je skutečně naslouchat tomuto světu tak, jak byl stvořen a od něj se učit. Nedávno jsem se bavil o tom s jednou svojí klientkou a ona právě měla velmi takový jako silný věty. A já jsem jí říkal, jestli jste si vybrala mistra, tak se od něj učte. Ona nejdřív byla spletená, protože si myslela, že tím, já myslím sebe. Říkám, počkejte, narodila jste se do tohohle světa? No, narodila, že jo? Jo. Takže jestli jste se narodila do tohohle světa, tak tento svět je váš mistr. Tak se učte od tohohle mistra. A je to velký mistr. A myslím si, že ani jeden život vám nestačí na to, abyste vůbec jako vstřebali, co tento mistr vás učí. Jo. No, pak to trochu začala chápat, no. Protože my většinou chodíme a říkáme si, no tohle by trošku mělo být jinak, že jo? Zima, hrozná zima. Prší, fuj, prší. Učte se od Indiánů. Indiáni říkají, víte, jaký je opravdu špatný počasí? Žádný. To je opravdu špatný počasí. A pak mě hodně baví ten indiánský vtip, jak na jednom obrázku jde Indián s Indiánkou, tam je strom, na něm jsou ty jabka a takhle had jim říká, vemte si to jabko. A na druhém obrázku si Indián a Indiánka opejkají hada. Takhle se to řeší. Ona tady samozřejmě potom vznikne ta otázka, kterou si asi člověk musí položit.
kde ten Egypt je dneska. Mně se někdy stane, že přijde prostě klient a ten Egypt z něj čiší. Ještě přišla jedna paní a já jí říkám, vy jste taková nějaká egyptská? A ona říkala, já to mám i v horoskopu. A jasně, že ono to nikam nemizí. Jo. Všechny tyhle ty vrstvy je fascinující, když třeba právě člověk dělá tu analytickou práci. Je fascinující, že sledujete sny lidí a v těch snech se vrací ty témata. Jo, vrací se tam poznání, který, já říkám, možná jsem o tom jednou mluvil, Jung měl ten případ toho chlapa, který byl schizofrenik a který vyvolával ten sluneční vítr, že jo. A prostě on byl zavřený jako magor, Jung k němu jednou přišel a on stál u okna, takhle se kejval ze strany na stranu a Jung mu říká, co to děláte? Já vyvolávám sluneční vítr. Jakoby to byla samozřejmost. To vy to neumíte? To vy neděláte? No ne, to běžně ne. Já vám to ukážu. A teď říká, podívejte se. Takhle se budeme spolu kejvat. Na to slunce se zaměříme. Uvidíte ze slunce takovou rouru. To je penis sluneční. Ten rozkejváte a z něj jde ten sluneční vítr. No to je to, co vlastně tady uvádí do pohybu naší Zemi. No a Jung říká, dobrý, jako samozřejmě. Poznamenal si to jako každou jinou blbost, jo, se kterou se člověk setká. Problém byl ten, že o 10 let později vykopali nějaký papyrus, který do té doby byl zakopaný v zemi a tam to bylo přesně popsané. Slovo od slova. Celý ten rituál. Včetně vyvolávání slunečního větru. A to je, řekl bych spíš, to třeba fascinuje mě, jo. Protože já třeba jako analytik, který ho zajímá to, co nese ta duše, tak se ptám, ono je to vlastně podobně, jste to vlastně dovedla vy, tu úvahu, jo. Kde ty věci jsou? My můžeme přijet do Egypta a koukat tam na pyramidy. Jestli to někoho zajímá. Můžeme se tam taky hrabat, že jo. Nevím, jestli to víte, v době, kdy byly objeveny egyptské mumie, tak jejich největší využití bylo, že se s nima topilo v lodích zaoceánských. To mě vždycky fascinuje. Co lidi jsou schopní, jako. Takhle to házeli tam, že dobře to hořelo, že? Dobře to bylo vyschlý, jako. Jo, kde se jako ztratí vlastně ten ostych, jo, nebo ta pokora, určitý druh té míry, jo, toho všeho. A mně se zdá, takhle to aspoň vidím já, že ono to jako nikam nemizí, jo, že jestli bychom se dívali na dnešní svět, tak on má, proto jsem se snažil ukázat vždycky ty analogie, jo, že jako něco se tam jako ukazuje, ale zároveň to ukazuje i k nám. Nikam to nezmizelo, jo. Je to tady pořád. A jestli ta Atlantida se bude znovu potápět, tak za tichého souhlasu všech. Jo, jestli se bude svět propadat do chaosu, za tichého souhlasu všech. Zúčastněných. Na Titaniku se bude tančit? Až do poslední chvíle. Dokud jako housle budou ještě nad vodou, tak muzika pojede. Jo? Spíš tyhle otázky bych se kladl, protože se mi zdá, že jako já jsem na to jednou meditoval a prostě přišla mi taková zvláštní odpověď, která řekla, každý jednotlivec může celek ovlivnit v míře, ve které je toho schopen. A každý jednotlivec je celkem ovlivněn v míře, ve které to dovolí. To znamená, že pořád si tady klademe ty stejné otázky. Jsme uprostřed nějaké civilizace, to znamená, sedíme na nějaké lodi, na nějakém Titaniku a ten se zjevně potápí. Jo, tak každý může dělat, jako co chce. Někdo hledá záchranný šluny, někdo teda hraje tu muziku, někdo si něco šlehne, aby ho to trochu víc bavilo, aby si to jako užil trochu líp. Jo, jiný se zase trápí a křičí, že by to tak nemělo být. Jo, ale v zásadě to je něco, s čím toho moc jako neuděláte. Jo, jako jednotlivec. No. Můžete třeba sledovat, já jsem třeba v poslední době mě úplně nejvíc fascinovalo, vidím to možná jako jednu z nejlepších znamení. Na jihu Anglie existují už města, kterým říkají města přechodu. Města přechodu mají oficiální statut město přechodu. A jsou to města, které mají svoji vlastní měnu,
to, co vyprodukují, to zároveň spotřebují, takhle si to navzájem jako vyměnějí. Ty lidi tam říkají, v životě jsem neviděl tolik jako pohodových a vysmátých lidí, než tam, jo. Tak se můžete najednou si můžete říct, aha, jasně, že bych byl rád, kdyby v Událostech se o tom mluvilo. Ale nemluví. To si člověk musí jako vyzobnout, že jo. Protože v Událostech se mluví o něčem jiném. Tam se směřuje pozornost na to jako něco jiného, že jo, prostě. No, no. Říkám, to jsou ty majitelé, kteří chtějí, aby jsme se zabývali těmhle blbostma. Jo? Ale to je zase každýho věc. Takže já se vracím k tomu, co jsem řekl. Můžete ovlivnit celek tak, jak to dokážete, a můžete se celkem nechat ovlivnit tak, jak to dovolíte. To je jednoduchý. Protože stejně jste se narodila sama a umřete taky sama. No, jako každý. To je jenom jednou za 2000 let se narodí chlapík, který se tomu vyhne. A my všichni ostatní tím projdeme. A možná tam bude ta obluda, která je připravená vás prostě spolknout. Víte co, to je fascinující, když jako na tohle se díváte z hlediska archetypového, tak zjistíte, že indiánská filozofie je úplně stejná. Oni taky říkají, že orel stvořil celý ten svět a dal nám vědomí a ten orel to vědomí zase sežere. Úplně v pohodě. A celá jejich filozofie je zaměřená na to, jak tomu orlovi uniknout. A neuniknete mu jako příslušník civilizace. Uniknete mu jako jednotlivý, originální tvor, kterým jste vždycky byla a kterým nemůžete nikdy nebejt. Jako v té podstatě. A možná, že proto se to takhle děje. No. Bůh ví. Tak dneska jste vyměnili Události za Egypt, jo? Tak to je ta cesta, jako neuvěřit tomu. A nebo tomu prostě nevěnovat pozornost. Jsou tady zajímavější věci. Ale posílají vtipy a jeden byl teda úžasný, jak jde chlapeček s babičkou a říká jí, koukají takhle do nebe a chlapeček říká, babičko, jsme ve vesmíru úplně sami. A babička říká, ano, úplně sami. A těch hvězd je hodně. Opravdu tam nemůže nikdo být? A babička říká, možná ano, také úplně sám. Tak jo, ještě má někdo nějakou poznámku? Ale ještě si to jenom znovu zopakovat. Já bych o tom totiž ani nemluvil o celém Egyptě, jo? Kdyby to měla být jenom nějaká exkurze do historie. Ale je vidět i z toho, o čem tady mluvíme, že to je živý pořád. Jo? To téma je prostě pořád živý. Jo, byť je zasutý někde, jako by pod kobercem, ale pořád to má nějakou svoji zvláštní ohromnou vlastně sílu. A víte, proč Majové opustili ty svoje pyramidy? Ne, to se říká, ne, to nevím, jestli je to vtip, protože říká se, že to je jedno z největších tajemství historie. Tam nejsou známky krveprolití, tam nejsou známky žádných bojů, ani dokonce infekcí, ničeho takového, jako nějakého moru, nebo žádný tragédie, katastrofy, nic takového tam jako není. Oni prostě, jim to právě docvaklo. Ještě jich nebylo 8 miliard, takže měli kam jít. A to není podle mě vtip. Takhle myslím, že to opravdu je. Oni se prostě sebrali a odešli. Rozumíte? No, kam by šli? Do lesa. Kam by chodili? Tady to jako z toho nešlo nic zajímavého, že jo? Zjistili, že se tam akorát jako množí. To, nedávno jsem to čet právě. Říkám, doporučuji tu knihu Ismael od toho Davida Queena. Prostě když někdo říká, mají přírodní národy kriminalitu, podléhají drogám? Ne. Mají duševní nemoci? No nemají. No.
My je máme proto, že to je totiž daň za naší, za pokrok. A když se vrátím zpátky k tomu začátku, pokrok je jenom to, jak mi říkal jeden můj kolega, pracuji jenom proto, abych v zácpě na dálnici seděl v lepším autě. Jediný důvod. A z toho by člověk mohl něco vyvodit, ne? Takže jim to prostě došlo, no a vrátili se do lesa, no. Jo. Tak já myslím, že asi pomaličku, my to stejně tady jako neuzavřeme, jo? My to můžeme opustit jako ty Májové. No, akorát, že s tím lesem to bude horší. Máme akorát les stožárů. Tak má ještě někdo něco, co by chtěl, čím by to chtěl doplnit? Tak já bych vám chtěl poděkovat, že takhle jste se zúčastnili tady takovýhle jako meditace na téma smyslu vůbec toho dnešního pobývání v současnosti a řekněme určitýho úběžníku, ke kterému by člověk právě mohl směřovat tu pozornost. Že to je vlastně ten největší dar, který máme a se kterým často pracujeme, jakoby bylo třeba dávat ho každému, kdo si o to řekne. A přitom, když zaměřím tu pozornost někam, tak zcela jistě se tam ta cesta začne otvírat. No, tak já přeju každému, aby začal zaměřovat pozornost někam, kde ten smysl to má. Takže zítra v 19.00 události. Thank you.